Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 2. Doufám, že počulujete, že si užijete a tady enjoy. Tady vlastně achievement za to, že když to kompletně stealthnem, tak dostaneme i zlato. Potom na konci, jako bonus. Každá tam města potom má vlastní achievementy, což je docela pain. A to se vyplatí, Horste. Máme ji otevřít, no. Tu první právě že ne a konec taky nějaký ještě nechávám. Píď ho zrychluju. Jo, to jsou noviny. Ale nemusím to přeskakovat. Přímě jsem doteďko nevěděl, že když máš ty, který potřebuje tu kartu, ty dveře, že když se k ním dostaneš z druhé strany, že je můžeš do sebe otevřít. To je třeba věc, která se mi za celou dobu ještě nastala. Jako, že by se s kým dostal, nebo že bys je otevřel. Že jsem otevřel jedny, obešel jsem to a potom jsem otevřel druhý. Aha. A jakože jsem je otevřel, že jsem na to nic nepotřeboval. A je tam. A ten někde byl křičníček. Guard, stay clear. Avon, Kranich. Omni. Tady se ti vždycky ukážou tři na tom kompu a ten čtvrtý, který se ti neukáže, tak je ten, na který potřebuješ dát tracker. Mhm. Něco leze. Že Omni a von Kranich. Tady jsou, by the way, tam na tebe za chvíli někdo uvidí, co tam dostaneš tady. Omni a Tom Kranich. Tady to za těma bednama a tady za těma konťákama. Oho, to já se naseru nikam dopředu, ale civilo. Divoš, jak se mi tady zastavil Dacan. Hele, munice. Ulamo. By mě nemuseli vidět. Ne, mám mini. No dobrý, tak se po 20 potřebujeme dost preferovaně bez solaru. Počkej, co s čmaj z nul? Nic, označil jsem jedno si out. Správný, doufám. Kde seš? Já jsem v té místnosti. Nahoře. Preferovaně, jestli se potom nějak dostaneš do... V teorii to můžeš přeskočit. Tam bude guard.
Jako jestli nebudeš spotnutý, tak jestli tady skočíš tady, jak stojím já. A o tomhle teďka civil. Se... Dva tam jsou. Bodyguard. Další možnost je, že to prostě EMC rush, nebo prostě to proběhneme ven. Nemám EMC. Máme fucking trojky, takže... No stačí, že prostě vyskočíš a poběžíš. Dáš trojku, prostě to budeš spamovat, dáš druhou. A to ještě skončí, tak já dám třetí. Tak. Já bych dobrý jumper. A hlavně si vlístovi na hlavu. Já už jsou v piči, už jsem spadl. To je jedno, prostě to proběhne. Vám to stačí. OK. Chuse, kebija. To je civilista. No počkej, já to obejdu. No stejně musíš proběhnout hlavní bránu, protože to nemáš jak vyskočit ven, si myslím. No. To ne. No ale fizzle odejde za chviličku. No odejde. I když mu... Odejde. Ten neodešel, ten pošel. No. Odešel dál, no. Stealth. Odešel na druhý břeh. Nic netuší, já tím mrtvoli si taky nevím. Jíz nic netuší, tak. Přesně. Já jsem ho chtěl vystřelit tou brokovnicí přes to, co jsem pohotoval. No jak, nic. Ale jako můžu zjít do loadoutu SMK, jestli... Zatím tam mám ty miny. Mám to switchnout? Oh no. Nebo co máš jako sekundární věc? Baggy. Mám sekundární ECM-ko. To je dobré, já ty kamery stejně hnedka na začátku zastřelím. Dám ECM-ko a vybušněnu teda. To není sniperka, to taky není sniperka. Tohle sniperka, to je 22. Kašlo na to, použiju tohle. Tak. Když ne, špatný build. Tady potřebuješ primárně ty miny, no. Tady tě MCčka moc nezajímá. Pravděpodobně můžu hnedka ze spawnu zastřelit kamery. Ale to se ještě uvidí. Uděláme trochu složitější způsobem. Však tady jsou dva typy guardů, tady venku ještě chodí jedni bez pageru. Keep it low. To jo. Nechci otvírat. Tak, už mají lehce děravý. Up. Každé pletivo má díru. Ani. Já. There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man. They'll keep those nosy bastards from spying on our business. Good. Pick luck. Those cameras won't be a problem anymore. Časeš. To nedělají, tam potom zbytečně budou procházet ty gardi. Aha. Tady to prostě mám bokem a pojď v oknem. Rigot. Jsem chtěl jít jak slušně vychovaný člověk. Jak slušně vychovaný člověk jsem chtěl jít skrz dveře. Oknem. Tady nejsou žádný ty. Nejjednodušší způsob je, že to skočíš, no, na to. Takhle, ano. Nespadneš, jo.
Tady přes tu spirálu, tak to skočíš vlastně. Za tebou, na tu druhou stranu. To nepřeskočím, ty kráso. Dolů jo. A jako dolů to jde snadno, no. Dolů to jde pohodě, no, ale... Jednou už si skočíš sem. A pak to taky posadu. Dobrý. No vidíš. Ty vole, já spadl zas úplně dolů. Hnus. To prostě prolezu tady bokem a hotovo. Nemůžu stoupnout, what? Ale nesmíš stát pod tou římsou tam. Dobré, jsem tu. Jsem profik a nikdo nic neviděl. Na první pokus. Jo, na první pokus tam sežral ten medikit. Nesežral, nechal jsem mu tam smrdět. Ty se nevidíš, zlej guard. Slepěj se, ještě říkám. Hodnej. Co, shodou okolností tady asi není karta, co? Slepý nebo hodný? A je tady karta, vidíš. Oh, blíč. Your next target is the voting machines. I'll bet they're stored in sealed crates. You clowns will need to improvise to open them. Máme 4 pagery, což znamená, že můžeme v klidu hradit 4 gardy. Keep it low. A, tady se hnedka jeden nabízí. Co? To. Ten ze spodu mě viděl. Kčsake onnoka to mutra. Hamigakiko no CM datta. Maji sumane. Jo, je škoda, že to tady. Once you have something to break them open, get searching the crates. Harkot. Teď se s tím bude skákat ty, no. Sám to může vysrat. Otevři dveře. Ne, jako myslíš, že by tam někdo lezl, jo? Pocházet venkem, takže. Jo. Proto jsem tam otevřel to jedno okno, ale... Juj. Co valí k nám tu jde? A toho asi budu muset sundat. Tak mě to mrzí. Hele, náhle zakop, takže. Náhle zakop. Ale dolů s ním nepolezu. Ona je šance, že tady projdou gardi, proto to nosím dolů. Ty vole, hodinu polezu nahoru. Vtipný, že oni ti nesmí vidět, jak to hackuješ, a hackuješ 126 sekund. Oni nesmí vidět, ta mašina, že je otevřená, že se hackuje. Aha. To je pěkný. Tady je snad achievement za to, že hackneš úplně všechny ty mašiny. Tak? Guard. Kde je problém? Jdu na to. Jsem, že jich je tady asi 15.
Aha. Ale je jich tady hodně. Je kde je další? Oni budou asi aj dole. Typuju. No oni jsou primárně dole, tady nahoře bývají většinou takový dvě. Yikes. To zas, kama, ty vole? Přes dveře. Spíš přes okno, jak jsem si stoupil, no ale... Je tady něco na to hacknutí, ukaž, co je tady, kanco? Tam nic. Chceš otevírat tady ty bedny, ale bylo by nechodí. Dobrý, kdyby se tady skočil propáčilo. Protopáčilo. Package. Zavřít. Tak, čas. A jen z toho všechny práskače. Jo. A můžu tohleto? Aha, to bych musel odvrtat. Kevin. Kde je kryta? My sice máme karty, ale my se musíme ujistit, že to... Tady je druhá kryta. Jo, to můžeš otevřít, ty dokáže to nezvíš hackovat, tak se nic neděje, ona je šance, že bude prázdná. Jo, jo, počkej, ona nejde zavřít. To je jedno. Ono jde jenom o ty hacknutý, že musíš zavřít. Setup device? A jo. Ne. To je to hackování, či? Ten setup device? Nebo tím něco zapnu? A to je to hackování, no. Tam preferovaně to prostě nikdo neuvidí. Postřelám. Leave your message at the beep. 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 Ano. It's me, Steve. It's all fine. Okay, I'm just going to... No. Kolik tady je? Kam s tím tělem? A hotovo. Můžeš zavřít. Preferovaně se teďka nenecháš spotnout nikým dalším. Ale tělo mi se může odníst sem dovnitř, jak se tam já. Už tam jde další. On se tady většinou hází tady za ten. Je to takový putík. Jo. Takže tam fízl. Tady když půjdeš za mnou. Takže za pultík. Jo. Tady je jedna karta, tady ještě druhá karta a prostě to hodíš sem úplně do rohu. Tady u mě. Já mám? To byl jsem. Já vím, že máš kartu. Tady, za ten pultík. Sem to hodíš. Tam na monstra stojí guard. Tady to prostě hodíš, no. Aha. A já sem ti nikdo nechodí, dokud neotevřeš ty dveře vedle. Další karta. Tak to já. Tak jo, tak. Si jdu otevřít ty dveře, tady ty. Já se na to kouknu z hora, jestli tam neuvidím ty. Protože nahoře jsou prkna, aby tam nemusel. Aha. Tady, jak nad tím stojím, tak tam je bedna. Dobře. Otevřeno. Dokonce tam je, tak. Jak si počkám. A zbytek, pane, to samozřejmě, dívej se, co sem leze. A tam se hackuje. Hádej, kdo mě skoro viděl. Ono je to jedno, protože on se nekoukne dovnitř. Ještě, že tak. Nevýhoda tý plachty. Fuska. Nová kartičanda. Tak už jde do řiti. Jo, už mi tam leze jiný. Yikes.
A kde byl další tady v té řadě? Jestli byl nějaký? Žádný, už tam není. Ne, aha. Okay. Tak zavřeme. Potom, když máš tu novou kartu, tak to... Potom vrchem dojděte úplně na druhou stranu. Co? Aha, tohle mě vidí. Ty vole. Taky tě skoro spotnou guard z místa. Jo. Já jsem si ho vůbec nevšiml. Že by někde takhle lezel. A na to, že tam jsou bonzáci. Jo, počkej, tam za tebou, aha. A oni tě jsou otevřený dveře ven, proto to. To chodí jako idioti. Ty už byli? Fakt? Já vím, že byli otevřený. Bych mohl stihnout. Ze šesti a tady uvnitř. Tam vidím celkem... Vidím celkem pr, tady je deska. S tebe mám již štěstí, tak ještě tady je balíček. Tady vidím prd. No jako máme všechno jenom neštěstí. No tam to musí otevřít naslepo, no. No a už se vrací? Tři. Nebo nevrací. Jedna. Nevrací. A, dobrý. Říká z 15, ne? Já nevím, kolik jich tady je, jsem tak plásnul nějaký číslo, ale... A k toho nechceme jiný achievement a to je pro bonus, že dojdem. Pick a package. Protože to, že hackneš všechny, tak nemusíš dělat nej... No, ale tady jsou dvoje peníze, pojď. Ježiši. Money back. Uchylák na vod. No jo. Bacha guard. A je za zdí? Tak se nějak spotnul týze. Tak. Ujojoj. Chill. Nebo ty vydám dvoře. Já předpokládám, že už to nechci skákat. Je mi to jedno. Mohli být otevřené celou dobu, ale oni by zmeci chodili. Nemohli, protože tam potom začne chodit ten guard. No, však. Zemrdi by chodili, no. Ty jsi stříhal celý plot, nebo co? Jo. Protože můžu. Tak. Tak, kde je ten bonus? Tady. Go, go! Butia. You vote? Wow. Tak to jo. Butia. Getoria. Co vyplatilo? To tam... Smashing the upside job. I'm Swinger. Only loser player fail. Fair play, co? Yes, we can. Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.